Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně opět podíváme na Joom Haul. Tentokrát však nebudu tak pozitivní, protože ty věci, které přišly, úplně nejsou takový, jaký bych si představovala. Možná tam hraje chyba ve výběru velikosti, možná prostě ve výběru produktu, protože mě nesedí. Každopádně se možná společně aspoň zasmějeme tomu, co přišlo. Protože vždycky nemůže být všechno perfektní, že jo? Takže jdeme na to! Jako první určitě poznáte jednu významnou věc, která mi přišla, a to jsou řasy. Já běžně nalepovací řasy nenosím, ale chtěla jsem si něco pořídit na focení, na točení. Přiznám se vám, neumím to lepit, takže jakoby není to úplně dokonalý, mám tam prostě místečka volný, potřebuju se to líp naučit, ale já jsem teďka spěchala, takže jsem to frkla a vzniklo z toho tohle. Musím říct, že ty řasy jsou hodně dlouhý, já jsem si je zkracovala, díky tomu se hodně dlouhých staly hodně hustý a není to úplně vončo, ale já se s tím naučím pracovat. Každopádně jsou to takovýhle řasy, krabička přišla trošičku pomačkaná a mají tam několik různých druhů. Já jsem si vybrala tady tyhle, i když upřímně mě teda přijde, že tyhle ty vypadají trošičku víc dramaticky, než ty, co jsem si skutečně vybrala. Hlavně si myslím, že jsem vybírala takový, aby tam byly různý typy. Přišlo mě tady to, no, co se dá dělat, tyhle ty magnetické řasy já mám nejradši, já totiž řasy neumím lepit, to jsem vždycky celá zapatlaná, oko je upatlaný, blbě se mě to lepí, odchlipuje se mě to. Tady ty magnetické řasy mají takovouhle linku, kterou vy si nanesete k oku, no a potom už jen tu řasu vezmete a přichlípnete to na to. Tady ty kleštičky, ty já nepoužívám, s tím já neumím být jakoby obratná, nemám v tom cit, takže to dělám normálně prsty a krásně to jakoby hnedka chytne, hezky to drží. Čím tlustší ta linka je a blíž k řasám, tím to vypadá lépe, takže za mě dobrý takový jako prostředník, jak vypadat trochu jinak a výrazněji, protože si myslím, že opravdu vypadám jinak. Je to teda na těch očích takový nezvyk, přijde mi, že mám takový pokličky. Myslím si, že lepší by byly do začátku určitě řasy, které budou jemnější, ne tak hustý, ne tak dlouhý, ale podle fotky já to pořádně nepoznám, protože jak říkám, nenosím je na běžný bázi. Je tam teda pět párů a nestálo to moc, takže jsem to ráda vyzkoušela. Já už jsem jednou ty magnetické řasy měla, ale vyschla mě ta linka, takže jsem je nemohla dopoužívat. Jako další vrchlosti mám tady takovouhle blbovinu, která je potřeba pro lidi, co natáčejí, točejí nebo se fotějí. Je to vlastně takovejhle ten držáček na telefon, který si nakliknete ať už na LED ring, nebo selfie tyč, nebo stativ, prostě aby vám v tom držel telefon, takže jsem si koupila nový náhradní, neboť ten starý, co mám, mě prasknul a nechtěla jsem takový ty fórový, ty taky doma mám, ale chtěla jsem tady ten jako fakt pevný, aby mě v tom ten mobil hezky držel. Potom jsem si tam objednala naušničky, takhle asi pořádně neuvidíte. Za prvé se mě to tady leskne opět v tom pytlíku a za druhý přišly rozebraný. Oni vypadali na uchu velice elegantně, jemně, zajímavě. Říkala jsem si, že by se mě to taky líbilo. Já vám určitě sem hodím ještě nějaký jakoby záběr, jak to vypadá na tom uchu. Doufám, že to bude taky hezký, jako na fotkách. Ono to takhle jako blimbalo pod tím boltcem. Je to teda zlaté a jsou v tom perličky. Takže za mě takový moc hezký kousek a nebylo to vůbec drahý. No a přesouváme se k těm horším věcem a to je oblečení. Já jsem si tam schválně vybrala jenom tři kusy, jeden z toho byl docela drahý a jako nejsem úplně šťastná, no. Ale jak už jsem řekla, vždycky to není posvícení a tentokrát bohužel fakt není, ani pouť. Každopádně, jako první vám ukážu takovouhle halenku, ta ještě docela hezká je, má zajímavou barvu, já šedýho v podstatě asi nic nemám, takže s tím jsem spokojená, jakž takž, nebo s barvou úplně, se střihem taky, ale mohla by být na mě delší, nemám ráda krátké věci, to vy víte. Má zajímavě řešené rukávy, takový volánkový, to vypadá hezky, výstřih má takhle jakoby do V-čka, s takovým v podstatě stojákem, na šňůrku, to je taky hezký, je hezky i ušitá, nikde nečumějí žádný nitě. Materiál je takovej lehoučkej a myslím si, že bude příjemný na léto, je to takový jakoby v podstatě skoro mušelý,
Halloween, i když určitě není, ale jako ten pocit z toho takový mám. Myslím si, že se ta Helenka bude trošku mačkat, což je asi malinko nevýhoda, a já s tím mám teda jenom jediný problém, a to je ta délka. Není to krátké úplně, ale mohlo by to být o trošku delší. No a Helenka, barva moc hezká, taková jako společenštější, to by nevypadalo špatně, si myslím, a mohla by být delší, ale jinak jako jo, tu využiju. A tady to je třeba krásný příklad toho, proč já si nemůžu kupovat jiný věci, než jsou šaty nebo tuniky, protože já na svetry, kabátky, trička, nějaký halenky, anebo kalhoty nemám prostě dobré oko, nebo spíš šťastnou ruku. Tak, teď přemýšlím, jestli vám mám ukázat ten nejdražší kousek, nebo ten nejvtipnější. Ale jelikož se chceme zasmát až naposledy, tak vám asi teďka ukážu ten nejdražší kus. On v podstatě, tady ten svetřík, já už jsem cílila tak jako na podzim, není špatný. Ale opět, podle fotky, to vypadalo, že to bude takový spíš delší kabátek, že ho budu mít do půlky stehen, nebo aspoň na mě to tak působilo, protože ho tam neměli na žádné modelce. A i podle velikostních tabulek, prostě ta délka měla být taková trošku delší. Moc se mi líbila ta barevná kombinace, protože byla hodně veselá, hravá, říkala jsem si, jú, to jsem tady nikdy neviděla. Takže to bude takový jako speciální. No, ta barevná kombinace i takhle je zajímavá a hezká. Ale ten svetřík je prostě kratší, dělá mě to takovou hranatější a v podstatě jsem mohla mít asi i o číslo menší. Mně nevadí oversize věci, i když tlustý lidi to ještě víc rozšiřuje, ale tady to možná i díky tomu, že to je useknutý v té blbý části na mě. No, tak nevím, není to úplně vončo, mohlo by to být menší, dlouhý rukávy jsou dlouhý, samozřejmě nevadí to ohrnout, jo, což jako určitě budu mít ohrnutý. Materiál je teploučkej, příjemnej, to ano, zpracování není špatný, i když taky vevnitř takhle jako trošku zacuchaný, zašmodrchaný, na to, že to stálo tolik peněz, tak asi bych to zpracování viděla lepší. Tady to má takovouhle cedulku na takový mini kapsičce, což je hezký, je to takový ozvláštněný, a ten celý kardigan je teda na knoflíčky. Mně přišel jakoby fajn, uměla jsem si to představit s bílým, s černým tílkem, k tomu nějaký potrhaný, světlý džíny, třeba bílý boty nebo i tmavý tenisky nějaký. A myslím si, že by to byl celkově hezký outfit do takových těch ještě letních dní, ten babí podzim je úplně prima teďka, takže na to by to bylo ideální, ale zatím jsem to venku neměla. Možná, až si to nakombinuju tak, jak bych měla, tak třeba s tím nebudu tak nespokojená, protože já jsem si to zkoušela ke kalhotům, které úplně nebyly ideální, pod tím jsem měla ani už nevím, jaký tričko, no nevypadalo to moc hezky, takže teďka třeba, když si to budu zkoušet pro vás, se v tom budu cítit trošku lépe, však uvidíme. Tady to barevné kombo, mně to na tom obrázku doopravdy přišlo takový funky, hravý, že se to k sobě hodí. Ale když to mám na mě, tak si spíš přijdu jako šašek, jo? Není to úplně vončo. Možná to je i tím, jak je to jako blbá dílka na mě. No, zároveň je to i takový krátký. Já se teďka nechci úplně přestrojovat, ale myslím si, že kdyby k tomu byly ty světlý džíny a světlý dílko, že by to působilo lépe než s tou tmavou, protože je to takový moc kontrastní k sobě, ale no, jako nejsem s tím moc spokojená, moc se mi to nelíbí. Nevím. No a poslední věc, tak to je za mě jako fakt nejvtipnější. Ona by byla sama o sobě moc hezká, kdyby ale odpovídala velikostní tabulce, a nebo aspoň těm fotkám, které tam vkládali, ať už jakoby ty prodejci na těch komerčních fotkách, anebo potom i nakupující, protože ty ženy třeba mají velikost ML, ale ten svetřík mají normálně dlouhý, není teda samozřejmě až jakoby pozadek, ale je normálně prostě popas. A já ho mám, já když jsem to vybalila, tak jsem se musela smát. Já nevím, jestli se stala někde chyba, že by mě třeba přišla jiná velikost.
Je to třeba taky možný, protože tady není žádná velikostní tabulka, ale já když jsem to vybalila, tak jsem si říkala, jejda, to je pro panenky, takže já místo svetru mám takový mini bolero, fakt bolerko, každopádně má nádhernou fialovou barvu. To se zase musí nechat, ta barvička je krásná, lila, tu mám moc ráda, měli tam ten svetr v nejrůznějších barvách, takže to si určitě můžete vybrat. Ale jako vemte si, že tohle je celý ten svetr, což na mě na silnou a na prsatou holku je doopravdy hodně krátký. Nehledě na to, že se mi to přes prsa samozřejmě otevírá, i když to má knoflíčky. Úplně nevím, jestli najdu nějaký využití pro to. Možná to fakt budu nosit k nějakému dlouhému tílku a přesto prostě tohle. Nevím, trošku mě to zklamalo, barevně, materiálově i jak je to ušitý, je to OK, ale ta velikost je teda úplně jiná. Jako chápala bych, že to třeba může být takový jako kroplý svetr, hodně kroplý svetr, ale ty jiný paní to tam mají prostě normálně dlouhý, no. Takže nevím. Myslím si, že čím větší velikost berete, tím by měl být i delší, takže by se nemělo stávat to, že i když jsem silná, takže by ta věc měla být stejně malá, jako když si koupíte S-ko. Nevím, no. Každopádně velmi mě to pobavilo. No, tak jo, úžasný malinký svetříček mám na sobě, nejenom, že mě tady táhne v rukávech, jako ono to není malý, protože jak vidíte, je to našitý až sem, což je jako přesně na konec mého ramena, ale jako divně to táhne, no nevím, prostě asi nějaký špatný zpracování, no. Vypadně bolerový svetr vypadá takhle. A musím říct, že je velká škoda, že není normální, protože by vypadal za mě jako hezky. Já si ho schválně i zapnu pro vás, jo. Ať vidíte, jak se mi hezky rozevírá přes má velká dmoucí se prsa. No, takhle. Asi to není něco, v čem bych chodila úplně. Kdyby mě to sedělo, tak si myslím, že barevně mě to sluší, že mě to jde. Tady to dělá takové jako krásné ornamenty, jak se to rozevírá a prostě to vůbec, ale vůbec nesedí na moji kyprovou postavu. Každopádně nevadí, i mistr tesař se někdy utne. Dneska tady budeme mít asi hodně různých přísloví, přirovnání a podobných blbostí. No, tak jo, to by bylo tady pro to videjko všechno. Já vím, že to bylo docela krátký, ale nemám tady tolik věcí, abych natáčela něco delšího. Jak už jsem řekla, ten barevný svetřík mě sežral spoustu financí na to. Samozřejmě zase zanedlouho přijdou další produkty z Joomu, takže další videjko bude. To se nemusíte bát a doufám, že tentokrát jsem měla šťastnější ruku na produkty. Dejte mi schválně dolů do komentářů vědět, jestli jste si taky koupili něco, co vypadalo úplně jinak než na obrázku, nebo co vás úplně zklamalo, překvapilo, z čeho jste byli nadšený. Prostě nějaký produkt, který ve vás vyvolal nějaký emoce. Já si to moc ráda přečtu. A to už bude pro tady to video úplně všechno. Pokud vám jsem sympatická, tak mě určitě zanechte like, mě to potěší. A pokud mě ještě nesledujete, ať už tady, nebo na mém Instagramu, kde jsem taky jako Ivčapr, tak určitě můžete, budu moc ráda. Mějte se krásně a zase příště u dalšího videa. Tak ahoj.